Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 6, plná hvězdička, a pokračujeme druhým cvičením. Opět budeme nakupovat, ale musíme si nejdříve přečíst zadání. Tak se o to pokuste. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Tak začneme společně číst první úlohu. Pepa má 6 korun. Pepa kupuje ananas. Tak vidím, že v Pepově peněžence je opravdu 1, 2, 3, 4, 5, 6 korun a i v měšcích je po 6 korunách. Takže Pepa má 6 korun a když kupuje ananas, co by mě zajímalo? Kolik mu potom nákupu zůstalo? Tak začneme tvořit příklad. 6 korun má, 6, a když kupuje, tak musíme ubírat, takže bez znamenko minus a ceny ananasu. Takže to se musím podívat tady do obchodu a vidím, že ananas stojí 5 korun. Takže 6 bez 5 rovná se a vemu těch pět korun z peněženky bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, rovná se jedna. Takže odpovídám na otázku. Pepovi zůstala po nákupu ananasu Je jenom jedna koruna a ještě musím vyřešit měšce, kde má také šest korun. Jedna, jedna jsou dvě a dvě čtyři a dvě šest a pět korun musím zaplatit. Takže, no a jak to udělám? dva, čtyři a ještě korunu, pět. A nebo tu druhou. To je druhé, druhá možnost, no a tady, tady je vlastně jenom jedna možnost. Tady jedno korunou, ne, tady to musím zaplatit pěti korunou. Fajn. Tak, ještě jedna úloha společně. Čtu, Ela má šest korun, Ela kupuje banán, ptám se, kolik Ele zůstalo, korun po nákupu banánu, takže... Píši příklad, měla 6 korun. 6, když kupuje, tak odebírám, ale nevím kolik. Zjistím nahoře: 3 koruny za banán, tak 6 bez 3. E, rovná se bez jedné, bez dvou, bez 3. Jo, jo, 3 koruny zůstaly rovná se 3, takže L zůstaly po nákupu banánu tři koruny. No a teďka, dá tady je možností. Tady je možností. Tady můžu použít 2 korunu a jakoukoliv korunu, a nebo to zase můžu zaplatit jenom těmi jednokorunami. A teďka těch variant je hodně. No a tady zaplatím tři koruny, zase mám víc možností. Třeba Třeba takhle. No a vy se teďka podívejte na třetí slovní úlohu a vyřešte ji samostatně. Tak a vy máte hotovo. Tak se podíváme na řešení. Tak první koruna, tak tady zaplatili tady to udělali stejně, tady to udělali malinko jinak, ale tady, no a tady nám asi zapomněli napsat ten příklad, tak my si ho tady dopíšeme, Ota má 6 korun, Ota kupuje bonbon, takže 6 korun bez jedné koruny za bonbon, já jsem zapomněl otázku, že jo, kolik o Otovi zůstalo po nákupu bonbonu 6 bez jedné, takže bez jedné, rovná se 5. No a teďka tady můžu buď tuhle korunu, nebo tuhle korunu. A tady mohu jenom tohleto. Tak a teďka tady se mi nelíbí ta pětka. Ta mě tam moc poskakuje. Takže znova tak, tak a tak. Výborně. Tak. No a máme celou stránku nakupování za sebou. No a vy můžete vyrazit samostatně do obchodu.